Bratrský soubor je brácha měl 4 minuty 12 hodin. Vypadá na startu kategorie B, bez kategorie vytacího přístroje. Nastavená Renečka, odkládá Hromunce a dělá na dvoumetrovou bariéru. Dvoumetrová bariéra, předmíhá Titanistru. Pojď, a stoupá nám Alešníka Vrchová 15 kg barel. Na starým výkonu připraví jeho spalát, hasičný záchranný zbor podniku Breza, Valašské Meziříčí. Jorně zapalát obsadil zhruba místo zde na té plánu více 2009, takže budeme zvědali na jeho výsledky letos. Lukáš Vrtařeno na cestu po vylepšení a bude následovat Arvox. A tedy máme Arvoxu. Ukážeme tým časem 4.06. Takže úspěšně